A teď slibované Krymy zprávy. Ta první zpráva je napomezí Krymy a VIP, protože se týká celebrity. Daniel Landa, člověk, zpěvák, hudebník, který je zvyklý přivolávat pozornost. Má to rád a ví, jak na to. Pamatujete si na to jeho show, které se jmenovalo Kouzelník Žito, kde měl splnit několik úkolů typu boxovat boxerský zápas, jet trelí Paříž, Dakar a podobně. Tak to všechno umí, to všechno ví, ale tentokrát zdá se trochu přestřelil, protože Daniel Landa je odpůrce nějakých restriktivních opatření související s covidem. Nemá rád ani moc očkování, je zastáncem úplné svobody a vyzval k zahlcení e-mailů a poštovních schránek hygienické zprávy. A skutečně deseti tisíce různých poměrně banálních dotazů přišlo do e-mailu hygienické zprávy. Ta ten problém totiž spočívá v tom, že hygienická zpráva jako státní orgán musí na každý dotaz a podnět odpovědět. Jinými slovy, ti úředníci by tam teď nedělali nic jiného, než vyřizovali tisíce zbytečných, hloupých a banálních dotazů. Ten cíl byl jasný. Zahltit je tak, aby nekonali. Aby nekonali, aby nekontrolovali dodržování protikovidových opatření a podobně. No, ale asi přestřelil, protože na něj míří z ministerstva zdravotnictví trestní oznámení. A policie se bude zabývat jeho výzvou jako podezřením z trestné činnosti, která poškodí stát a zdravý obyvatel. A zdá se, že Daniel Landa jako bere trochu zpátečku. Jo. Říká, že on to neudělal, že on je jenom jako tlumočník, že lidé to chtějí a on to řekl, ale že to jako nevymýšlel a že nemá v úmyslu a nechtěl způsobit nějaké nekalé následky. No a on říká, že neměl v úmyslu způsobit nic nekalého a nechtěl poškodit hygienickou zprávu a tak. No, ale víte, trestní oznámení je jedna z věcí, které se nedají vzít zpátky. Pokud podáte žalobu, tak ji v případě, že si to rozmyslíte nebo se s tím dotyčným domluvíte, třeba žalobu o zaplacení nebo podobně, tak ji můžete vzít zpět. Trestní oznámení zpět vzít prostě nemůžete. Jakmile ho jednou podáte, tak policie koná. A jak? tu činnost Daniela Landy nebo Dana Landy vyhodnotí? To je teda otázka. To já teď skutečně nevím, ale všechno, co o tom případu je potřeba vědět, jsem vám teď řekl. Tak. A další zpráva. No, ta je zase napomezí politiky a krymy. Hradecký krajský soud dnes zprostil obžaloby devět obžalovaných z trestné činnosti dotačního podvodu a porušování povinnosti při zprávě cizího majetku a podezření ze zneužití pravomoci úřední osoby. Mezi těmi obžalovanými, které několik let provázelo Trestní stíhání, policejní vyšetřování a stres z toho, že půjdou do vězení. A skutečně těm obžalovaným hrozilo až 12 let odnětí svobody. Tak mezi nimi byl třeba starosta Pe Pece pod sněžkou, bývalý šéf Krkonožského národního parku. No, pravděpodobně dobře se jim nežilo, protože jim hrozilo až 12 let odnětí svobody. Nakonec soud po letech uznal, že nic nezákonného se nestalo. Osvobodil je, tedy tu obžalobu zamítl. A státní zástupce si nechal čas na rozmyšlenou, jestli se odvolá k Vrchnímu soudu nebo neodvolá. Případ Ondřeje Janaty. Já jsem vám tady o něm říkal. Ondřej Janata je investor. On byl vlastníkem nebo je stále vlastníkem firmy Growing Way. Byl v novinách, v hospodářských novinách, na ekonomických serverech, v časopisu Forbes a podobně. Uváděn jako příklad mladého, dravého investora, který se vyzná, který se vyzná na investičních trzích, mezinárodních finančních trzích a podobně. Ta jeho firma Growing Way byla uspůsobena tak, že brala peníze od investorů formou půjček a podobně a slibovala zhodnocení těch peněz. Ta škoda, která byla způsobena, je takřka neuvěřitelná přes 1,5 miliardy korun. 1,5 miliardy korun zmizelo. Ono se totiž ukázalo, že Ondřej Janata žádné peníze nezhodnocuje. On je prostě vybíral od těch investorů, kteří mu důvěřovali. Bylo jich přes 4 tisíce a celkově do té firmy Growing Way vložili jeden a přes 1,5 miliardy korun. A ty peníze si prostě vzal a užíval si, kupoval si nemovitosti, drahá auta, půjčoval ty peníze. Byly tam případy, kdy si šel koupit domů postel, <laughs> a odcházel z obchodu s postelí a půjčil tomu člověku, který provozoval obchod s postelema několik milionů korun. Ukázalo se, že ten majitel toho obchodu měl několik exekucí a sebral peníze od pana Janaty a byl fuč. A takových případů byla celá řada. Tenhle ten případ má pokračování. Policie oznámila, že v tomto případu obvinila jednatele té společnosti. Oni nejmenovali, ale dá se dovodit, že je to pan Janata. Ondřej Janata je tedy obviněn a policejní mašinerie, která nepochybně skončí až u soudu, se rozjela. Je tam jedna komplikace, protože to policie, musí to rozhodnutí, tedy to usnesení policejního orgánu, doručit úplně všem poškozeným, kterých je čtyři tisíce, to znamená, musí odejít čtyři tisíce doporučených dopisů s dodejkou, případně do datových schránek. Čtyři tisíce, což je administrativně ne, nesmírně komplikované. Teprve poté je možné si ustanovit zmocněnce, který bude zastupovat zájmy více o, poškozených, ale teď tedy policii čeká obrovská práce. No a právníky Ondřeje Janaty čeká také práce, aby ho vysekali z hrozícího mnohaletého vězení. A teď jeden těžko uvěřitelný případ. Jo. Lenka Fialová, vidíte ji na fotografii za mnou, byla reprezentantka v Házené, vrcholová sportovkyně, která dělá na mezinárodní turnaje a podobně. A tahle ta kariéra a de facto život na který byla zvyklá během jedné vteřiny se změnil říká se tomu osudový okamžik ona si šla jako sportovkyně zacvičit do fitka a ten posilovací stroj při cvičení zranil rozdrtil jí dva prsty přičemž jeden prst malíček na pravé ruce jí museli lékaři amputovat ona žaluje majitele toho fitka za újmu za škodu, kterou utrpěla na svém zdraví o 300 tisíc korun říká, že v tom fitku nebylo vůbec žádné poučení, vůbec nic. Ten stroj viděla poprvé a cvičila tak, jak si myslela, že je to správné. Bohužel ty následky pro její život byly drastické. Ona říká, že utrpěla i psychickou újmu, protože na té pravé ruce jí chybí prsta, bála se a styděla se například podat lidem ruku a podobně. A jsou ty dal za pravdu. 300 tisíc korun budou muset zaplatit. Tak. To je všechno, s Krimi zpráv, a teď nepřepínejte. Teď budou zprávy ze světa celebrit.